To dám, pojď, to dám. No, jo, ne, jo. Aha, no, jo. Super. Sakra, co teď? Kde mám takový to? Jo, ještě vrátku. Dobrá. Odlitíme, jdeme znovu, co můžeme dělat, no. To bude. Pojď. OK, jdeme na to. Make-up má obrovskou sílu, ale největší sílu má ten, kdo se nevzdá, vytrvá a jde si za tím, co ho baví.